Zdravím všechny, vítejte u dalšího videa, ve kterém se podíváme na poslední představený dron od DJI roku 2022 a tím je Mini 3. Ne Pro, ne Classic, ale pouze Mini 3. V tomhle videu se můžete těšit na unboxing, test, srovnání s Mini 2 a samozřejmě na závěr pro vás máme i jedno malé překvapení. Jdeme na to! Mini 3 se nabízí celkem v 5 variantách, a to jak s normálním ovladačem, tak s DJI RC ve verzích základ i combo. Můžete si však koupit i samotný dron. My si dnes rozbalíme základní verzi s DJI RC. V balení se tak nachází samotný dron, ovladač, kabel USB-C, náhradní vrtulky, šroubovák a návody. Dron je určen pro méně zkušené piloty nebo úplné začátečníky. Oproti vyšší řadě Mini 3 Pro mu chybí antikolizní senzory, avšak kamera zůstala stejná. S dronem můžete pořídit video ve 4K při 30 snímcích za sekundu, a to i ve vertikálním režimu. Ovladač DJI RC má skvělou svítivost a aplikace DJI Fly se obsluhuje opravdu jednoduše. Oproti Mini 2 mírně narostl, avšak váha zůstává stejná. Co se týče výdrže baterie, tak i zde jsme se dočkali mírného zlepšení. Konkrétně dron vydrží ve vzduchu udávaných 34 minut. Samozřejmě záleží na okolních podmínkách. Pojďme se nyní podívat do terénu, jak si povede při horském testu. Tak právě se nacházíme v terénu, konkrétně na Klínovci, a jdeme tady otestovat novinku Mini 3. Nejdřív jsme ho postavili proti předchůdci Mini 2, vlastně mezi těmahle dvěma drony se lidi většinou budou rozhodovat, protože hlavně kvůli ceně jsou to oba dva entry level drony a Mini 3 má o něco větší čip, proto i ty výstupy by měly být o něco lepší. Porovnávali jsme jak fotky, tak videa, konec konců můžete posoudit sami. Dále pak, co mě zaujalo oproti dvojce, bylo chování ve vzduchu. Ten dron, jak je větší trošku, jak má větší ramena, má větší vrtulky, tak je takový stabilnější. Lépe se chová a i to tady v tom větru, tak mi přišlo, že úplně v pohodě si s tím dokáže poradit. Dále pak, co se týče nějakého signálu, tak někoho může napadnout, že by mohl mít lepší signál než Mini 3 Pro, právě kvůli tady těm anténám umístěným na předních ramenách, ale není tomu tak. Ve finále ty signály jsme testovali a je to stejný. Pokud neletáte za nějaký budovy, za stromy hodně daleko, tak si myslím, že v signálu málo kdo pozná nějaký rozdíl. Co bych ještě zmínil oproti Mini 3 Pro je, takže tenhle dron nemá Active Track, právě kvůli tomu, že nemá antikolizní čidla a ani nemůžete natáčet do flat barevného profilu, do D-logu, ale ve finále, pokud se nějak jakoby neživíte videotvorbou, nenatáčíte svatby nebo nechcete to fakt na nějaký jakoby profi videa, ale jenom vám stačí si udělat hezký záběry z dovolený, hezký záběry z prázdnin, hezký záběry z hor, tak si myslím, že Mini 3 je ten správný dron. Hodí se pro začátečníky, skvělé je v tom, že váží 249 gramů, stejně jako Mini 3 Pro, stejně jako Mini 2, tím pádem i je k němu schovývavější legislativa a ve finále je to dron pro všechny, co nějak přemýšlejí, že by si pořídili svůj první, tak si myslím, že tohle je ta správná volba. A na závěr bych možná dodal, že pro prvních 5 z vás, co uvažujou, že si tenhle dron koupí, tak máme tričko a ve finále myslím si, že tohle je skvělý vánoční dárek, jak například pro přítele, přítelkyni, tak i pro děti. Pokud už teď víte, že si budete chtít Mini 3 koupit, tak určitě neváhejte, stavte se v našem showroomu na Nových Butovicích, anebo tak můžete učinit online na našem webu www.djitelink.cz. Já vám moc krát děkuji za pozornost, budeme rádi za každý like, odběr či koment. Speciálně za ten koment napište nám, co si o nové Mini 3 myslíte, a u dalšího videa se budu těšit. Na viděnou.